ten miláčku. Tak se tady já tu masáž nohou. Si snad ze mě dělá srandu. No. To jde nahoru. Ona zase šuká s nějakým, jo. No tak, já tady celý den sekám dřevo. Ani v oběd mě neuvaří. Pak jdu na jedno do hospody a ona tady zatím souloží s nějakým cápkem. Teď ani není od nás vesnice, to bude nějaký měšťák. No to jí nedaruju. Něco to dá, s ním si tady může dovádět, já si jdu pro seker. Kvadrát, ten má výdrž. Ačkej, kam vyjíždíš, že se dá vodko? Potil víc, že ty jo, mladý.